Ahoj, já jsem Filip a dneska jsme se rozhodli si předělat naši zasedačku. Vybrali jsme kombinaci akustických panelů a kamenné dýhy. Pomocí akustických panelů zakryjeme dveře, které nepoužíváme, a kamennou dýhu dáme pod naše logo. Panely budeme instalovat na dřevěné hranuly, díky kterým si vyrovnáme nerovnosti na stěně. Máme hotový rošt z dřevěných hranolů pro akustické panely. A zároveň jsme si přesadili stěnu takovouto dřevěnou deskou, na kterou budeme dávat kamennou dýhu, aby nebyla tak moc utopená, protože je opravdu tenionká. Kamennou dýhu jsme si zkrátili na požadovaný rozměr a teď si ji pěkně nahřejeme horkovzdušnou pistolí, aby se nám narovnala. Tak dýhu máme nahřátou, tím nám pěkně znikla a narovnala se, a teď si naneseme lepidlo na dřevěnou desku a kamennou dýhu nalepíme. Dobré je tu dýhu lepit ještě nahřátou, dokud je krásně ohebná. V průběhu lepení můžeme ještě folii nahřívat. Kamennou dýhu máme krásně nalepenou a teď se pustíme do montáže akustických panelů. Aby nám jednotlivé laťky neodstávaly, tak si je v místě řezu připevníme sponkovačkou. Vidíte, panely máme hotové a teď jdeme nalepit naše logo, které podtrhneme osvětlení. Na téhle stěně si na předem připravené desky nalepíme kamennou dýhu, ať nám to k sobě pěkně pasuje. Pokud máte světlý podklad a tmavý kámen, doporučuji místo spoje podbarvit. Proměna zasedačky je za námi. Práce nám zabrala jedno dopoledne a myslím si, že se náramně povedla. Veškeré produkty, které tady vidíte, můžete koupit na našem e-shopu www.alpistyle.cz.